Dobrý den, my vás vítáme na našem YouTube kanálu. Čas na tebe. Terka, já jsem Terka YouTuberka, to je Josef YouTuber. Tak. Ahoj Josef. Ahoj Terka. Dneska si uděláme klenot české moravské kuchyně. To jsou koláče, juk! Jdeme na to, protože bez práce nejsou. Koláče s malinami, bílou čokoládou a drobenkou. A nebo doláče. Budeme potřebovat hladkou mouku. Mléko. Droždí. Olej. Tak. Cukr, krupice. Sůl a vajíce. Tak a já vemu dížu. Jo. A dáme to tam zase zaráz, jak říká, on říká mistr záraz, ale já říkám zaráz, mi to přijde nějaký jako lepší zaráz říct. A dáme tam teda mouku. Většinou ne. Začínáme. Mléko, vajíčko. No, ty nemusíš dělat nic, Pepo. Já taky nebudu. Jo, ty nedělej nic, ty si uklidni, tak. Cukr. Cukr jsme tam dali. Ingredience všechny. Droždí. Vidíte, že jo, co tam hážu a gramáže se dozvíte. Pojď. A nyní už tady nic jiného nemáme, takže tam dáme hladkou mouku 2.0. Tak jo? Já to tam takhle vrznu. Já už si zvykám na tohohle toho chlapíka. Tady. Dáme ho do záběru. Tak. Pustíme a chvilku to bude asi tak půl minuty, než tam dáme ten olej. Než se všechny ty tekutiny vmíchají do mouky. Půl minuty dížíme. Co tam vidíš, Jindřichu? Já tam vidím, že se nám to tak jako pěkně smíchalo, cuclo to tu mouku, to mlíčko to a vajíčko. Vajíčko. A teď, tam, a teď tam dáme ten olej. Turbo! Nesereme to turbo! Můžu? Můžeš. Slavnosti si vypnula přístroj. Máme vymíseno a dáme do mísy. A já vím, co bude následovat. Schválně, jak se pozná, že je těsto správně udělané? Nelepí se nám na tu hák. Na tu hák? Na tu mísu a nelepí se vlastně vůbec. Já tady tohleto krasavci trošku posunu. Exkluzivní těsto. Vystřel mi ze záběru. Exkluzivní? Jo, exkluzivní. Jsem dělala já. Vystřel, mistře vychře. Vezmeme si kartu. Nejlépe cukrářskou. No. Kreditní to nezkoušejte. Tak pojď. A šmrcneme to do této nádherné mísy. Tak. Tak a z toho těsta teď vypracujeme ještě krásný bochánek. Aby nám hezky kynulo. Jo? OK. Tak. K tomu vám právě poslouží výborně ta karta. Jo, jo že si to takhle to jako nadzvedneš, provzdušníš, uděláš z toho tu polokouli, jo. Takhle, tomu dáš tvar a je to hotovo. A už se nemazlím s těstem, já si chci pomazlit. Pomazli se. Prosím vás, když dokončíte mazlení se, přikryj to obrouskem, vlhkým, mokrým, nebo nějakou folií, igelitovou, nebo jinou plastovou a dáme to pěkně kynout pomaličku. Do tak. Tepla, prosím vás. A jdeme dál. Dámy a pánové, držte si klobouky, protože budeme dělat náplň. Která je? Koláčku. Z bílé čokolády, strouhaného kokosu, vajíčka, masla, škrubu, cukru a kůry z jednoho citronu. Je to tak? A také šťávy. A také šťávy tak, z jednoho pojď. Citronu. Jdeme na to. Narveme do té mísy všechny suché ingredience. Dobrá, jo? Takže škrob, tak. Strouhaný kokos. Rvi to tam. Cukr. Tak. A? A kůřičku. Tak. Mám to nějak zamíchat? Dáš tam vajíčko, dáš tam tu čokoládu, dáme tam tu šťávu. Okay. A potom budeme míchat. A pak budeme míchat, dobře. Já už jsem byla nedočkavá. Nervózní. Nedočkavá. No to je doby, co je z ní youtuberka. Tak ta Terka, ta se nezdá. Tak už míchám. Takže jdem. To máslo mi tam trošku drhne. To nemá. A máš hotovo. To je všechno. To je hezký. A prostě to dám do ledničky? Ne, nebo ne, to by ti stuhlo. Jo, chceš, to aby to zůstalo krémové, protože okay. To je vlastně náplň na ty koláče. No. Ale jako tak to tohle uklidíme a připravíme si za stalého míchání drobenku. Super. Teď si uděláme drobenku, neboli mrvenku, neboli posypátku, neboli posypku. Až molenku. Až molenku. Molenku. Tak jo, zažmolíme. Až to tam. Všechno na nás. Kromě... Masla? Rumu. Ne, rumu. To tam počkej, to tam nedáváme u nás na Jižní Moravě. Dobře, víš? Takže no, to je zrovna zvláštní, protože vy, jeho Moraváci, jste... Sůl, bacha, sůl tam patří. Zvyklí jako na... Sůl jsme taky nedávali někdy doma, do mrvenky. A co jste tam dávali? Cukr, mouku a máslo, bez soli. Rum, v momentě, když už to takhle udělá krásný
hrudky, jo? A vlastně teď ten rum tam jenom rychle zamíchat, protože vy z toho nechcete mít linecký těsto. To je tip, co? A máme. Krásný, je to hotový. Jo. Musí být sypká a měla by vytvářet takové nestejnomírné hrudky. Tak jo. A voňavá. A voňavá. Tak my si asi jdeme udělat ty koláče, Pepo. Přišel čas. Krásně nám to vykynulo a jdeme dělat koule. Tak pojď. Tak zase to celý dáme vykopnit z toho, samozřejmě. Že ho, pojď. To, tak. A to je dobrý, že na tý místě máš tu násosku. Že to jedu přes násosku? To bych nedělal přímo, ale kdybyste měl třeba něco tekutýho, tak by to no, bylo jako a to jsou, prosím tě, to jsou mísy podle mého návrhu. To jsi si navrhla sama? To jsem si navrhla a udělala mi to Irenka Rampulová z Kunštátu, která dělá kunštátskou keramiku. A to jsou prostě moje takový dětičky, moje dětičky, jak mám z nich radost. Jsou to ručně to utočený vlastně, v troubě upečený, krásný, tradiční mísy. Tak v tom taky budeme pít, taky v troubě. Tak, takhle zase vytáhnu to těsto, trošičku ho jenom vytvarovat, uděláme si z něho zase nějaký obdélník, jo. Tak, který rozdělíme na 6 nebo na 8 dílku. Tam krájet. Takže zase na půl. Na půl, jo, a prostě na 8 nějakých dílů, jo. Ta geometrie je vlastně v té škole k něčemu dobrá, když na to tak koukám. Ježiš, to vypadám, že Tománek koukal. A ty to jedeš takhle. Třeba jako, takhle, že... jo? Jo. Mě nic lepšího nenapadlo. Jo? Chceš mouku? Máš mouku. Ty chceš mouku, nemáš mouku. Tak a teď mě to bude, ty to budeme nějak do sebe skládat. No, dějte se, úplně nejvíc jednoduchý způsob je vzít kus těsta, zmáčknout, jo. Tak a teď začít jako šoulet. Prsty do dlaně a najednou, kde se vzalo, to se vzalo. Hele. Skoro takový, počkejte, to nám, aby to bylo vidět. Tak, skoro krásný. Takový, jako od Pepy. Ukaž to. Ještě to došoulně, no. Bude to. Tak, a vrátíme se k tomu, až to nakyne. Tak Pepo. Máme nakynuto. Máme to tady krásný, takový bucánky nádherný. A teď mi je nějak splácneme asi, že? Ano, takhle vezmete dláň, už nemusíte ničím sypat, žádná mouka, žádný olej, nic. A jenom to krásně takhle stlačit celou plochou takhle těch prstů čtyřech, jo? A haťá. Jo, haťá. A když uděláte takový haťá, tak vezmete rozpuštěné máslo a vlastně ty koláče po celém obvodu, jo, potřete. Čili jenom po krajích. Jenom kraje a jenom mezi těmi koláči by se potenciálně mohly setkat při pečení. Jo, což můžou. Můžou, ano. A zatímco ty to tady budeš takhle mašlovat hezky, tak já tady mám udělanou tu náplň kokosovou s bílou čokoládou. Jsou v tom samý zdravý věci. A tu rozdělíme právě doprostřed, jo? Těch koláčů. Takže rozdělit doprostřed a krásně to vtlačit až do okraju a nenechávat tlustý kraje, suchý. Ty nikdo nechce, že jo? No, to je, jasný. Je to pravda. Jo, to máte jako s pizzou. Takhle to rozdělíme a zatímco já to takhle budu rozdělovat, ty chňapneš přesně tak. Jistě jste si všimli, že nám tady přibyly borůvky, ale my jsme prostě měli i borůvky, jak vrazíme je tam taky. Přibyly maliny i borůvky, bude to hezky barevný. Přesně tak. A zase až ke krajům, jo? Nešetřit, prosím vás. Raději si těch koláčů uděláte takhle méně, to znamená 8, jo, ale a co fakt dobrý. A v momentě, kdy to máte, tak zase vzít všechnu tuhle tu drobenku a všude jí dát. A díky tomu, že to těsto bylo krásně nakynuté a my jsme už ho moc nesrážili, jenom v prostředku, tak hned jdeme péct, jo? A dívej, jak kynou. No kynou, no, ty rychlí, mezi tím, no. Krásně. My se tady vykecáváme a oni kynou. 180 stupňů, pěkně rychle, 10 až 12 minut, neboli do zlatova. To je fofra. Hned po upečení. Podíráme směsi z bílého másla a rumu. Rumu. Oh, můj bože, já se zblázním. Tak a než náš mistr donese tyhle nádherné koláče, tak nám dejte like, napište nám něco do komentářů, sdílejte, odebírejte zvonečky, máme webovky časnatebe.cz, e-shop máme, Instagram, Facebook, buďte s námi pořád všude, viď? Ha! A teď to potřeme máslem s rumem. Teď to tady teprve zavoní. A já omdlím, protože ta vůně je úplně neuvěřitelná.
Ty jo, a jak to syčí. Chtělo toto máslo prostě tady. A máme upečíno. Nádherné koláčky, voňavoučké, potřené máslem a rumem. Klubala drobenka. Mňam, mňam, mňam. Mm-hmm. Na kyslé. Díky tomu ovoci sladějoučké, díky drobence a uvnitř jsem kokos, tak já do toho hryznu. A vy se mějte krásně. A příště si upečeme zase něco skvělého, viď, Pepo? A mrkněte se na naše webovky www.časnatebe.cz, kde máme spoustu dalších informací a najdete tam i jiné recepty a budeme se na vás těšit i tam.